Tichý letní festival Pavlův Studenec ožívá se blíží a vy byste u toho neměli chybět. O víkendu 12. července proběhne v zaniklé obci Pavlův Studenec festival českobavorského přátelství pro celou rodinu. Komentované prohlídky zaniklé obce, příběhy zmizelých rodin, besedy s pamětníky a speciální výletní okruhy doplní kinokavárna Paměti národa, letní kino a také divadlo. Hlavní program vyvrcholí v sobotu večer speciální světelnou instalací. Čeká vás bohatý doprovodný program s výstavami, lektorskými dílnami, tématickými stánky, občerstvením a společným ohněm. Vyrazte s rodinou pod stan do kempu Pavlův Studenec, který výjimečně vznikne přímo na hřebeni Českého lesa uprostřed zeleného pásu Evropy. Pavlův Studenec znovu ožije díky vám 12. a 13. července. Více na webu paulusbrunn.cbs/tbv.eu nebo na Facebooku události Pavlův Studenec ožívá.